Hostem DVTV je vicepremiér, ministr práce a sociálních věcí a předseda KDU-ČSL Marian Jurečka. Dobrý večer vám přeju. Dobrý večer. Budou v Česku vznikat uprchlické tábory, pane ministře? To v tento okamžik nevíme. Já doufám, že ne. Ale pokud by se ještě dramaticky zhoršil vývoj na Ukrajině, tak by to riziko tady bylo. V tento okamžik ta situace vypadá, že by se mohla zastabilizovat a že by na tento černý scénář dojít nemělo. Jak máme chápat vaše slova ze soboty, kdy jste serveru Novinky.cz řekl, dnes, kdy je zde asi 300 tisíc uprchlíků, jsme na hraně kapacity, kterou jsme schopni přijmout z hlediska komfortu těch, kteří přicházejí, tedy důstojného ubytování či školského systému. Pokud by měli přicházet další lidé, ocitli bychom se v situaci, že bychom jim nemohli nabídnout toto zázemí. Pak by se jednalo opravdu jen o humanitární pomoc a o ubytování. Můžete to teda naplánovat? Máte nějaké informace, ze kterých můžete vycházet, abyste se případně na tu situaci mohli připravit? Tak naplánovat to neumíme, protože bychom to měli naplánovat, tak bychom museli ovlivňovat chování Vladimira Putina a armády ruské na ukrajinském území. Ale z hlediska toho, co tady se neřekl, tak vlastně platí to, že dneska je víceméně ta kapacita z hlediska možnosti ubytování v České republice a možnosti školského systému prakticky na hraně. Pokud by přicházeli ještě další váleční uprchlíci, pak by to znamenalo, že už nejsme schopni ubytovávat v rodinách, v domech, v bytech, ale opravdu by byly ubytováváni v těch velkokapacitních, například sportovních halách, v tomto typu ubytování, a nebyli by jsme schopni nabídnout například místa ve školách, ve školkách, tam by opravdu musela být už potom jiná forma, například péče o děti. Vy jste 25. března, pokud si to dobře vybavuji, serveru iDnes.cz řekl, že to nejhorší máme za sebou. Stále to platí? Já věřím, že ano. S tou podmínkou, že nevíme, jaké může být ještě další chování Moskvy, vedení Ruska s ohledem na vývoj toho vojenského konfliktu. Ale vypadá to v posledních dnech. Vidíme to i na těch datech lidí, kteří odcházejí z Ukrajiny, lidí, kteří přicházejí na území České republiky, že za posledních zhruba 10 dnů máme prakticky vyrovnanou bilanci, pokud jde o příchody a odchody lidí. Přichází k nám zhruba někde mezi 3,5 až 3800 lidmi a zhruba stejný počet odchází. Dobíhá nám ještě ale počet lidí, kteří se hlásí a žádají o to vízum a o tu ochranu, protože oni na to měli 30 dnů. Ale když vidíme i data od mobilních operátorů, tak už nedochází k dalšímu navyšování těch lidí v České republice, těch válečných uprchlíků. Jaké informace máte o těch lidech, kteří se momentálně rozhodli v České republice zůstat, že nejsou mezi těmi, kteří berou Českou republiku, dejme tomu, jako přestupnou stanici a míří třeba do Německa nebo do Španělska? Tak my toto neumíme vyhodnotit, protože i člověk, který u nás například požádal o ochranu, dostal vízum, tak to je člověk, který se může rozhodnout například za měsíc, za dva, že opustí Českou republiku a jde dále třeba na západ nebo na jih, protože někteří míří do Itálie, kde je silná ukrajinská diaspora. My máme ty základní informace, které jsme zveřejnili, to znamená struktura těch, kteří k nám přicházejí, 55% z celkového objemu těch válečných uprchlíků jsou děti, z dospělé populace 80% jsou ženy. Teď dostáváme i přesnější informace o přesné struktuře věkové těchto válečných uprchlíků a budeme mít zhruba do poloviny tohoto měsíce i velmi podrobné informace o tom, jaké vzdělání ti lidé mají, jakou mají profesi, případně jako mají i jazykovou znalost češtiny, protože někteří z těch, kteří přicházejí u nás v minulosti, třeba pracovali nebo působili jako au pair. Já chápu, že tohle to jsou důležité informace. Na druhou stranu vy žádáte o součinnost kraje, protože budete rádi, když z hlavního města České republiky se Ukrajinci přesunou i do jiných částí země. Na druhou stranu kraje postrádají údaje o tom, kolik uprchlíků zde chce zůstat v České republice, buď dočasně, kolik natrvalo a kolik třeba o tom ještě není rozhodnuto, že se rozhodnou podle dalšího vývoje. Jak můžou se kraje připravit na tu situaci, když vy jim vlastně nemůžete předat tady tyhle ty informace? Protože nám nejsou schopni v tento okamžik říct ani tito váleční uprchlíci. Já když s těmi lidmi mluvím, naposledy jsem za ním byl včera večer v jedné firmě, kde jim poskytli ubytování, tak lidé mě říkají, my počítáme s tím, že se třeba v rámci 2-3 týdnů chceme vrátit. Ani ti lidé vlastně nejsou schopni říct, jaká ta skutečnost bude, protože neví, jaký bude ten vývoj. Takže my se samozřejmě budeme snažit v tom, jakým způsobem je můžeme nějakým dotazníkem oslovovat. Například, když žádají u nás každý měsíc o tu humanitární dávku, tak tady můžeme zkoušet tyto informace od nich zjistit, ale
ani ti samotní lidé. Říkáte, používáte slova, můžeme zkoušet. To znamená, ale je to v nějakém procesu, protože tohle jsou poměrně podstatné informace a vlastně přesto, že vyplňují nějaké vstupní formuláře, kde se jich i budete ptát. Ti lidé nám z 90%, s kterými jsme měli možnost mluvit na těch kacpech, a to není jenom moje zkušenost, ale ti lidi, kteří tam jsou, tak vlastně mají informace od těch lidí, od válečných uprchlíků z Ukrajiny, že oni se chtějí vrátit v řádu týdnu.